Pro ty, kteří z nejrůznějších důvodů začali vynechávat lepek, obiloviny, chleba, přílohy, tady mám bezva recept, který jde dát na snídani, ale můžu vám nahradit někdy i oběd, hlavní jídlo, anebo může být bezva vlastně jídlem na cestách. Jedná se o vaječné mafiny. Příprava je naprosto jednoduchá. Vy si vlastně rozklepnete do mističky vejce podle množství, které chcete připravovat, takhle jako na snídani svačinu vlastně pro 2-3 lidi. Je to množství nějakých 6-7 vajec, takové běžné. Rozkvedláte chvilku, dochutíte solí, pepřem, paprikou a potom už přidáváte to, co máte nejraději, co byste si k těm vajíčkám dali. Já většinou přidávám nějakou cibulku nebo pórek, přidávám papriky různých barev, protože ono to pak hezky vypadá. Teď třeba v zimě i mraženou kukuřici, jde nakrájet jakýkoliv sýr nebo dát třeba strouhaný sýr. Toto všechno znovu promíchám a rozlévám vlastně do formiček na mafiny a používám silikonové formičky, z kterých jdou velmi hezky vyklepnout a vkládám do rozpálené trouby zhruba na 200 stupňů Celsia, ale je třeba to vyzkoušet vlastně, jak komu z vás funguje trouba. Ta příprava trvá 20-30 minut těch vaječných mafinů, zase důležité, aby oni vlastně stuhli. Vytáhnete je z trouby a můžete okamžitě i za tepla servírovat, máte teplou snídaní. Je možné si přikrájet trochu čerstvé zeleniny, ale není to nezbytné, záleží jenom na vás. A není třeba už nic jiného, žádnou přílohu vymýšlet. Co je bezva na těchto mafínech, že oni vlastně po vychladnutí jdou dát i do nějaké krabičky na cestování. A my jsme si je třeba brávali, když jsme jezdili lyžovat, že ráno jsme nabalili mafiny a vlastně takováto svačina nebo náhrada obědu vás naprosto zasytí, protože dodáváte spoustu bílkovin, tuků, zeleniny. A skutečně člověk se cítí, že s ním v pohodě nahradí i celý oběd. A možná někteří jste překvapení, se ptáte, proč byste měli vynechávat chleba, obiloviny nebo lepek. Tak samozřejmě je to recept ideální pro lidi, kteří potřebují držet bezlepkovou dietu pro celiaky. Ale také jsou dneska přibývá vlastně stoupenců, zastánců směru, jako je paleostravování, nízkosacharidové stravování, lidí, kteří třeba tímhle způsobem zkouší řešit svoji nadváhu anebo cukrovku druhého typu, chtějí vyrovnat svůj krevní cukr, vlastně nejíst tolik obilovin, tolik sacharidů, tak pro všechny tyto je ten recept naprosto ideální, protože používáme zase jenom základní skutečné potraviny a ty vaječné mafiny jsou naprosto sytící a chuťově perfektní.